No. Asi k tomu si dám tady mikinu. Pičo, já to na to se vysedu. Takže vítejte u mýho tuto školu. Můžu? Základní hovno, abyste pochopili, je odraz. Odraz musí být z pokrčené nohy. Nikdy na to nesmíte nalítnout natáhlou nohou až vyhnout, protože byste se rozsekali, uklouzlo by to a zlomili byste si vás ten na hovno. Odraz z pokrčené nohy a na výšky. Pičo, teď to podjelo, vole. Druhou věcí, kterou byste měli umět, je švih. Takhle nahoru, rukama. Když jdete o křivej strom, tak je lepší švihat víc do výšky než dozadu. Když jdete dozadu, půjdete zbytečně dozadu a nebudete mít žádnou výšku, tím pádem se ani nestínete skuli. Když jdete hezky do výšky, natáhnete to, skulíte to co nejvíc, se potka rozbalíte. Tak. Ukážu vám, jak by to mělo vypadat. Jo? Třetí věc, co byste měli zvládat, je skulení s tímto wallflipu. Co nejvíce vyhodit nahoru, hafo do výšky a pak to skulení co nejvíc stáhnout kolena k sobě. A bude to horší. A poslední věc je asi předčasně to nenatahovat, aby vám to nepodklouzlo nebo vás neboleli záda z těch dopadů. Radši třeba ze začátku to dělit okřivý věci jako já tady. A pak třeba odrovný někde venku, ale to je pak těžší, že jo. Okřivý věci se to dělá mnohem líp. A máte lepší vejšku. Teď vám ukážu pár ukázek wallflipů, jak by to mělo vypadat, jo. To byl asi layout, já nevím, jestli jsem to udělal. Třeba flashnutej wallflip, u toho není potřeba se ani skulovat. Tam jde o ten švih a odraz od stromu. To jsem ale nešel moc pokrčené nohy, to jste mohli vidět, takže udělám ještě jeden. Natačíš furt. Jsem rád, jestli jsem vám nějak pomohl, protože hodně lidí se mě ptalo, jak to udělat. Takže... Dalšího tutoriálu! Tak to bychom měli wallflip, teďka wall webster. Pičo jau, ten mám ukážu příště.